Lapinka! Tady to vyhodil někdo. Tady ho někdo vyhodil. A kde mu takhle vleze, Já ti dám, že budeš toho pejska vyhazovat. Já ti dám, že ho budeš vyhazovat. Můžu to takhle vleze, takhle vleze, takhle vleze, takhle vleze. A takhle tě zpapá, takhle tě zpapá, takhle tě zpapá. Kam ti dal tu nohu? To je makárna, viď? Ježiši, podívej se, už tě zase celýho papa, už tě celýho papa. No, on mě se to zkubouchl, cicičku. Tak, bafíček. Tam někdo muchluje hafíčka. A je unavený už, celý vyčerpaný. Už vůbec nemůže. To ty dalmatýne jeden. Už to nemůže to stvořeníčko, už nemůže.